Batoh Trapper je ideální na výlety do přírody. Navrhl jsem ho pro děti školního věku. Na batohu je řada důležitých prvků, které bych vám rád ukázal a něco k nim řekl. Anatomicky korektní tvar ramenních popruhů zabezpečuje správné umístění popruhů na ramenou. Prostor, kam mají ramení popruhy u dětí padnout, je omezený a jejich správná šíře a tvar jsou velmi důležité. Anatomicky tvarované popruhy také zajišťují optimální a rovnoměrné rozložení zátěže na co největší plochu. Toho lze ale dosáhnout pouze v případě, že jsou přichyceny k zádovému panelu pod správným úhlem. Vystužený anatomicky polstrovaný zádový panel zajišťuje pohodlí přinošení, šetří záda i páteř dětí a zabezpečuje odvětrání zad. Nastavitelný hrudní a bederní popruh Zabezpečují stabilitu a pevný posed batohu na zádech. To je důležité, aby batoh nenarušoval rovnováhu a neomezoval děti při pohybu. Bederní popruh zároveň odlehčuje zatížení ramen a dětské páteře, která není ještě dovyvinuta. Na batúšku se nacházejí bezpečnostní reflexní prvky, dobře viditelné za zhoršených světelných podmínek a v noci. Boční síťované kapsy na lahev, Horní elastický kord na připevnění výstroje a výzbroje. Na vrchu 3D kapsa na cenosti a jiné drobnosti. Vnitřní síťovaná kapsa s karabinkou. Byť jsem to říkal, do přírody.